V tomto videu si ukážeme problém, který je bohužel docela častý. Budeme to ilustrovat na praktickém příkladu, který jsem dneska našel shodou okolností na Facebooku. Nějaký pan poslanec chtěl ilustrovat komunikaci s ministerstvem a zřejmě tedy použil odpověď, kterou ministerstvo poslalo nějakému žákovi. A aby toho žáka ochránil, tak chtěl odstranit osobní údaje, chtěl odstranit asi nejspíš jeho jméno. No a pravděpodobně k tomu použil nějaký nástroj přímo v mobilním telefonu, který ale úplně nepřekrývá ty pixely a prostě funguje spíše jako třeba zvýrazňovač, jo? Že není úplně jakoby, nemá 100% krivost. Na tom mobilu nebo i třeba v počítači na první pohled to vypadá jako, že to vyřešil, že to je opravdu jakoby vymazané, překryté tím zvýrazňovačem. Tak, pojďme se podívat, jak z toho můžeme ty data vytáhnout. Já jsem otevřel obrázek v programu GIMP, ale můžete použít jakýkoliv jako jiný bitmapový editor. A těch možností je hodně. Já zkusím takovou, řekněme, nejjednodušší přes úpravu úrovní, přes úpravu histogramu. Tak já ještě, abych neprozradil to jméno, tak si tady tím dialogem to překryju, protože vím, že tady je takové neškodné slovíčko, tak si to ukážeme na něm, ale bez problému je možné celý ten text touto metodou odkrýt. Tak. Takže co tam bude za slovíčko? Jednou z možností je vybrat šedý bod pro všechny kanály. Tak. A samozřejmě já jsem to tady udělal na první dobrou, ale už z tohohle jednoduchého postupu je hnedka vidět, že je tam slovíčko pane. No, čitelné je to kompletní, ale jak jsem říkal, nebudu to dále odkrývat. Spíš jsem vám chtěl ukázat, že je opravdu snadné ty informace opět obnovit a ta data získat zpět. Takže když se rozhodnete něco překrýt, nedělejte to rozhodně pomocí anotačních nástrojů, použijte klidně nějaké rozmazání nebo gumu, a nebo to prostě překryjte teda nějakým štětečkem nebo něčím, co opravdu má tu krivost 100% a nahradí to ty původní pixely.